včera jel na svojí kasu, tak bych to asi dal. Za těch 100 korun za jazdu, ne? Jsou povinni se držet tím. A ještě vás tady soudu, že se nedržel. Že to nevěděli. No ale zase ono zákon nehovorí, alebo teda toto nehovorí, čoho sa máš nedržať. Ja sa držím mobilu. Já jsem se držel a stejně se popadl. Ja to tak sledujem, keď mám všetky tie kamery, tak vidíme, keď nešťaží, že spadne, kde teda mají. A že on takto, jak ja stojí, a čuká si, že a potom niekto hamsne na magnetke a on letí na zem. A ešte najlepšie, čo mňa ešte akože ide vytočiť, keď stojí pri dverách a opäť sa odvere ešte. To ja teda ako neznášam, lebo tie dvere áno, si zabezpečujem. Ale proste nikdy by som sa o dvere neopieral. Když člověk jel složku, jako jasně to chůdce, technika, tak mě kurz na to. Je tam aj priestor, ktorý sa dá stále používať.
to rok vyrobí, víte, to je to drama. No, klidně můžete. Jenom když tak nespouštět až úplně dolů. Aby to občas projedou až úplně. Jo, tak do půlky, jo? Jo, do půlky, děkuju. Mám vás taky tady. Je to nepřejde to Roce, mimo ten to. T2, jasně. Tady to člověk musel odhadnout. Aha. Ne, neskutočné. Jo, a ještě jeden. Hele, máme ho. Toho Passata by mi ľúto nebolo teda. No. To je... Tady teďko máme nejkratší mezi zastávkový úsek v Plzni. Ježiš, aha, fakt. Takže tu je jedna a tam je druhá. Tady to je vlastně původní zastávka, tam to vznikla až při výstavbě tramvajové trati na Bonský pole. Aha. Jinak původně byla v místě tam, kde je ta prosklená budova nízká, tak tam jsou i zbytky koneční. Jasné. Keď vznikla táto zástavka, prečo sa táto nezrušila? Protože ona vlastně, ta spodní, tak je pro školu, co je naproti. Takže oni obě dvě mají svůj význam, ale do budoucna se počítá s tím, že se vlastně přebuduje do místa, aby byly vstříc sobě, vlastně blíž k centru. Odkiaľ začína nová trať? Teď už jedeme po nové trati. Aha, to
bola konečná, Peťo. Tady vlevo, jak je to prosklený, tak byla konečná původní. Aha. Tady ten kruhač nemá moc rád historický vozy. Tady to málo kdy funguje. Znamená, že historický vozy. No, protože ona nemá úplně vetru a ty semafory jsou právě na vetru, jak jsou ty snímače mezi koléma, takže nás vůbec ten kruhač nezaregistruje, že tady stojíme. Teď už ty další by měly platit. Takže jsme si manuálně vyžiadali nějakou... Přesně tak, přes ten manuální zámek. My na to máme takú krabicu na dvojosáky v Bratislave. Čiže buď prestavujeme ručne, že furt niekto vybieha, alebo zoberieme krabicu a tak si prestavujeme. Tady vedle té fakulty tak by měla vzniknout ještě sportovní hala městská a vybuduje se k ní tady tramvajový přes, který bude vlastně první v Plzni signalizovaný jak pro auta, tak pro tramvaje. Někde tady v těch místech by měl vzniknout. Jasné. Zajímavé tě podvaly, také cik-cak. Jo, to jsou Y-nový pražce, ty tu původně neměly být. Aha. To sú barevné pražce. Objednavatel, investor, město, tak je nechtělo, my jsme je nechtěli A jaký to má význam? Oni jsou nižší, teď třeba se budeme mít při rekonstrukci mostu přes Vejbrnický potok, to je ve Šprněnech. Jasné, jasné. A je to z toho důvodu, že oni jsou nižší než klasický pražce, takže není potřeba tak tu kolejnici vyslavovat vejš. OK. OK. No dobre, a má to nejaký, že je to, prečo ste ich nechceli? Nebyla zkušenost, já nevím, já jsem ještě u podniku v té době nebyl. Když jsem to domluval. No oni sú tu všetko ocelové tie pražce, ocelové. To tráva je vedľa. Teďka jsme vpravo nebo vlevé? Teď jsme v levé. Leze. Ale ešte vetri. A občas to jako nepřehodí. To
Nemáme. Pod hradou.